Pěkný sváteční večer. Všichni jste v tuto chvíli na stejné startovní čáře ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře. Uvidíme za chvíli, jestli se někdo z vás bude těšit z velké výhry. Uvidíme. I 28. října celé losování kontroluje státní dozor a notář. Přeji pěkný večer i jim. No a pojďme se podívat na královské číslo 29. 74. 55. Losujeme také číslo 32. 15. 26. 16. 37. A už je tady další 13. A první řádek zakončíme číslem 4. 30. 1. 20. 8. 2. Napište si i 53, 64, 39, 38 a poslední číslo 27. Čeká nás losování čísel ve hře Šance milion. A losujeme tato čísla. 519, 866. Všem výhercům gratulujeme a zítra na viděnou.